To je jasný, na to, že jo. Počkej, to není naše, ne? To je zim. To je pod... No to je naše, to je naše. Tak to vrať pěkně. No to víš, že jo, když jsem to dostal. Ještě ti to budu vracet. Když jsem to dostal. A kdybych to ukradl, tak tady v oči. To je jasný, no, to je... Už ani nechci vidět. Ti rozkrádá normálně zimák? To je město. Jako majitel klubu. Ale to jako zimák je města, takže to je v klidu. Přijď zítra zase.